Milionář, producent a textař Michal Horáček dnes oznámil svou kandidaturu na prezidenta. Na tiskové konferenci byl i kolega Martin. Asi 40 dopravních nehod řešili dnes policisté v Karlovarském kraji. Na silnicích tam byla totiž ledovka, která zkomplikovala dopravu po celém regionu. Naštěstí se všechny nehody obešly bez vážnějších zranění. Více informací má kolegyně Soňa Vachová. Po uhašení požáru chaty v Praze Vršovicích našli hasiči ohořelé tělo. Případ už vyšetřují policisté. Podrobnosti má kolega Tomáš Klíma. Případ brutálního napadení mladíka projednával Olomoucký krajský soud. Třem útočníkům hrozí vysoké tresty, jednomu z nich za pokus o vraždu až 18-leté vězení. Podrobnosti má kolega Petr Zapletal. Do amerických prezidentských voleb zbývá 5 dní. Podle některých předvolebních průzkumů je po krátkém výpadku opět v čele demokratka Hillary Clintonová. Černou kaňkou na předvolebním klání je vypálení kostela. Na ministerstvu zahraničních věcí se sešli náměstek ministra Martin Tlapa a čínská velvyslankyně. Důvodem byla hlavně zrušená schůzka čínského ministra zemědělství s jeho českým kolegou Marianem Jurečkou. Více nám řekne Pavlína Kosová. Lepší ochranu přečekanou pro děti i učitele chce prosadit ministerstvo školství. Nová opatření by chtělo zahrnout do novely školského zákona, kterou projednává poslanecká sněmovna. Platit by mohla už příští školní rok. Více informací má kolegyně Eliška Zvolánková. Krajský soud v Ústí nad Labem právě v těchto chvílích rozhoduje o stížnostech na nedávné krajské volby. Pokud by některou z nich uznal, mohlo by to znamenat jejich opakování. Kvůli tomu se zatím nejsilnější politické strany nedohodly na vládnoucí koalici. Provozovatel jídelny v České Skalici u Náchoda má za sebou nepříjemnou zkušenost. Starší muž na něj před pár dny vytáhl zbraň a vyhrožoval mu střelbou. Jaký měl k tomu důvod, ví kolega Filip Pultar. V Brně se chystá stavba dalšího justičního paláce a všichni s napětím čekají, o kolik se tentokrát prodraží. Když se stavěl první, z původních 800 milionů korun stouply náklady na 2 miliardy. Desítky policistů a hasičů dopoledne uzavřeli část náměstí v Polné na Jihlavsku. Během opravy kašny tam totiž dělníci v základech našli. Druhý den pokračuje cesta prezidenta republiky Miloše Zemana po Moravskoslezském kraji. Dnes chce navštívit Opavsko a Bruntálsko. Jeho program sleduje kolega Tomáš Indrej. Nezaměstnanost v říjnu klesla na 4,1%. Meziročně se snížila o 0,7% bodu. Více nezaměstnaných je mezi ženami a je stále více pracujících seniorů. Takzvaný Islámský stát zveřejnil nahrávku, o které tvrdí, že přináší poselství jeho lídra al-Baghdádího. Autentičnost záznamu se zatím nepodařilo prověřit. Objevila se také svědectví, podle kterých se šéf islamistů skrývá uvnitř obléhaného Mosulu. Střední Itálii zasáhlo další zemětřesení. Jsou to přitom 4 dny, kdy ve stejné oblasti silné otřesy zničily tisíce budov a z 20 tisíc lidí udělali bezdomovce. Zemětřesení mělo sílu 4,8 stupně Richterovy škály a počtu poraněných nebo škodách zatím nejsou zprávy. Pohonné hmoty v Česku dále zdražují. Cena naturalu šla nahoru oproti minulému týdnu o 6 haléřů a blíží se ke 30 korunám. Nafta je dražší. Orlicko-ústecká policie obvinila 28-letého řidiče, který v srpnu srazil 74-letou ženu na přechodu. Svým zraněním na místě podlehla. U výslechu vyšetřovatelům tvrdil, že ji přehlédl. Státní zástupkyně podala obžalobu na muže, který údajně házel před 2 lety na Albertově vejce směrem k pódiu s prezidentem Milošem Zemanem. Obžalovanému Anna Kadeřávková neboli Rozina ze seriálu Ulice se ukázala ve svůdném halloweenském kostýmu. Co si na sebe vzala? Podívejte se na prask.tv. Teď už ale sport a počasí a další informace v 17 hodin. Přeji vám hezký den.